Znal jsem Viléma Švece. Nebyl to hrdina z knih, ale lesní dělník s tvrdýma rukama. Učil mě, že jeskyně se neobjevují silou, ale trpělivostí a pokorou. Stával před jejich vchodem tiše, jako by naslouchal kameni, a já tehdy pochopil, že odvaha může být úplně obyčejná. Javoříčské jeskyně jsou pro mě jeho stopou v krajině, pamětí práce, vytrvalosti a snu, který přerostl jednoho člověka. Pojďte si teď poslechnout jeho příběh. Stop! Jirko, uvědom si, že to neříkáš boomerům, ale generaci alfa. Řekni to tak, ať tomu rozumí. Znovu. Ach jo. Znal jsem Viléma Švece. Nebylo to žádný NPCčko, ani pohádkový Sigmar z knížek. Byl to Goat. Lesní dělník s rukama jak po boss fightu. Aura klidná, žádný flex, ale bejsty. Stál u vchodu potichu, jak kdyby četl lore jeskyní. Nehrotil to. A tehdy mi došlo, že odvaha nemusí být hajky, ale louky. Javoříčské jeskyně jsou pro mě něco, co začalo u jednoho člověka a dneska to má vlastní vibe. Žádný sas příběh, no. Tak pojď, teď si dejme lore Viléma Švece. Člověka, co nebyl skibidi legenda z Ohája. Sigma. Jasně, vím, koho vám to připomíná. Ale uvědomte si, že se bavíme o době před druhou světovou válkou. Ten knírek byl prostě in. V tehdejší době to bylo něco jako dnes low taper fade. Takže chill a pokračujeme. Vilém Švec byl pracovitý a oddaný lesní správce, který působil v okolí Javoříčka ještě před druhou světovou válkou. Les znal jako svoje boty. Denně v něm pracoval a pohyboval se po svazích, které jiní míjeli. Právě tam se v něm zrodila vášeň pro jeskyně. Spolu se svými syny věřil, že kopec Špraněk ukrývá rozsáhlejší podzemní prostor. V roce 1936 proto začíná i se svými syny systematicky mapovat okolí Javoříčka. A tím se začíná psát příběh jeho objevu. Vilém měl schopnost strhnout ostatní. Pro jeskyně dokázal nadchnout i své dva syny, Viléma juniora a Bedřicha. Na základě svých průzkumů vytipovali dvě místa, kde byla naděje dostat se dál do podzemí. Propast Zátvořice a Svěcená díra. Asi se teď ptáš, proč Svěcená díra? Je to jednoduché. Byla to prostora známá a přístupná už od nepaměti. A protože naši dávní předkové neznali slovo jeskyně, byla to pro ně prostě díra. A proč Svěcená? Staří lidé byli pověrčiví a věřili, že místo obývají zlé síly. Proto nechali tuto díru vysvětit, aby se zlých sil zbavili. Takže proto Svěcená díra. Dvě lokality, dvě šance. Teď však bylo potřeba najít lidi, kteří budou ochotní kopat, odklízet suť a špinit si ruce. Vilém proto začal najímat lesní dělníky z okolí, jenže je neměl z čeho platit. Využil proto své pozice v lesní správě a začal upravovat výkazy práce. Dělníci sice kopali v jeskyni, ale na papíře to vypadalo, že oplocují louky nebo dělají běžné lesní práce. Risk obrovský, ale jiná cesta nebyla. Většina dělníků pracovala v propasti Zátvořice, ale už po necelém roce kopání začala být propast nestabilní. Hrozil sesuv kamení. Pokračování by znamenalo příliš velké riziko. Padlo proto zásadní rozhodnutí. Veškeré práce se přesunuly ke Svěcené díře, kde už tou dobou pracoval dělník Adolf Brosinger. A právě zde se začalo schylovat k prvnímu objevu. Byl to právě Adolf Brosinger, kdo v temném koutě Svěcené díry odkryl úzký, sutí zasypaný tunel. Zatím jen 4 metry hluboký a leslivný. Dělníci spolu se Švecem se s vervou pustili do práce. Každý kýbl suti znamenal krok blíž k neznámu. Jenže suť nebrala konce. Dny se měnily v týdny. Jeden po druhém dělníci odcházeli. Až po 6 týdnech zůstali jen 3. Brosinger, Zapletal a Vilém. A pak na samé hraně sil přišel zlom. Hlína na dně tunelu se náhle propadla a konečně se otevřela cesta níž, do dosud neobjevených prostor. Těžko si dnes dokážeme představit, čím si museli projít. Hloubka, kterou při odklízení suti překonali, dosahovala téměř 30 metrů. To je výška 8 podlažního domu. Bez techniky,
Bez jistoty, s improvizovaným nářadím. Ze starých elektrických drátů si vyráběli lankové žebříky, po kterých sestupovali do tmy. Jediným světlem byly karbidové lampy, jejichž plamen sotva dosvítil na pár kroků před sebe. A v tu chvíli zasadil osud Vilémovi další ránu. Správa lesů odhalila pochybné pracovní výkazy. Peníze byly zastaveny. Průzkum se ocitl na mrtvém bodu. Ne proto, že by chyběla vůle, ale proto, že někdy ani ta nestačí. Vilém Švec ale nebyl mužem, který by se vzdával. Na jaře roku 1938 se znovu vrací do podzemí, tentokrát na vlastní náklady. Spolu se synem Bedřichem, Adolfem Brozingerem a jeho synem se 12. dubna vydávají na několikahodinovou mimořádně nebezpečnou výpravu. I dnes s moderní výstrojí se objevná cesta právem považuje za jakousi jeskyňářskou magnetu. Během výpravy se dostávají na dosah velkého objevu, ale karbidové lampy slábnou. Světla sotva stačí na cestu zpět. Musí se vrátit. Do jeskyní se vracejí už o 2 dny později, 14. dubna. Tentokrát však bez Viléma Švece. Těžká angína ho připoutala na lůžko. Osud zasahuje znovu a nekompromisně. Právě toho dne jsou Adolf Brozinger, jeho syn a Bedřich Švec svědky okamžiků, na kterých se čekalo celé roky. Vstupují do hlavního domu jeskyní, do domu gigantů. Nothing beats a sexy holiday. Ano, už v roce 1939 se javořícké jeskyně poprvé otevřely veřejnosti. Sotva byl v roce 1938 objeven dům gigantů a suťový dom, začala se razit cesta na povrch. Místo, kde začít s odstřelem, se hledalo své rázně. Jedni stříleli z pušek před jeskyní, druzí dole v temnotě naslouchali. Kde zněly rány nejsilněji, tam se kopalo. Vilém Švec, stále nedoléčen, vstoupil do nově objevených prostor jen 2 dny po velkém objevu. Přesto právě jeho nepřítomnost v osudový den rozpoutala spor s Adolfem Brozingerem o tom, kdo javořícké jeskyně vlastně objevil. Ten nakonec Vilém vyhrál až u soudu. Jeho zdraví už ale další zápas nevydržel. V roce 1941 ve věku pouhých 56 let Vilém Švec umírá. Jeho příběh však nezmizel, zůstal v kamenu. I v tichu jeskyní. Je to příběh obyčejného člověka s neobyčejnou vytrvalostí. Příběh, který připomíná, že i jeden člověk může zanechat stopu nejen ve skále, ale i v lidech, kteří přijdou po něm. Tak co, Olgo?